Pernilla Mendezová přemohla chvíli nezvládla čtvrtfinále tady na ITF turnaji v Říčanech, když podlehla české krajance Vendule Žovincové v poměru 7-5, 2-6, 3-6. Tak Pernilo, proč to dneska nevyšlo? Jak jste viděla ten zápas? Tak pro mě to byl hodně náročný zápas. Každý game, co jsem vyhrála, tak jsem se u toho hodně nadřela. A podle mě Vendula má velkou formu a byla skoro pořád, vytvářela si skoro pořád tlak a já jsem musela mít dobrou obranu a když jsem měla nějakou šanci, tak jsem toho využila, ale nestačilo to. V čem to bylo dneska nejvíc těžké pro vás? Nejvíc těžké bylo, když Vendula měla servis. Bylo to těžké proti ní hrát, protože skoro každý servis zahrála hodně dobře a buď jsem zahrála slabý return, nebo ona hned toho využila, jakože vyhrála tu výměnu díky tomu servisu a vlastně jsem mi vzala ten servis jenom jednou, to bylo, když jsem vlastně vyhrála ten první set a víckrát se mi to nepovedlo, tak asi tohle rozhodlo. Vy jste to zmínila, vy jste jí breakla dvakrát v tom prvním setu, to bylo v 11. gemu, tak jak jste to tam viděla? No tak tam možná taky ztratila trošku nervy, nebo bylo to takové napjatější, ale ten game byl taky vyrovnaný, to si pamatuju, ale podařilo se mi ho vyhrát. A vlastně potom ještě jednou jsem mi vzala servis, ale hned v zápětí jsem si ho prohrala, takže tohle mi moc nepomohlo. Druhý set, tam to bylo 2-6, co se tam změnilo, nebo co tam Wendy změnila, co vám tam dělalo největší problémy? No podle mě ta hra se až tolik nezměnila, protože ty gamy byly taky vyrovnané. Já jsem ten jeden svůj servis na začátku setu prohrála a to jí trošku asi víc ještě nakoplo. A potom už jsem si ho nedokázala vzít zpátky a v závěru setu ještě jednou jsem si ho prohrála. Tady v Říčanech končíte ve čtvrtfinále, tak jak to hodnotíte? Jak se vám tady hrálo? Vlastně byla jste tady poprvé? No dobře se mi tady hrálo a právě proto to je ještě větší škoda, protože myslím si, že jsem taky docela ve formě, ale měla jsem celkem těžký los, včera byl taky těžký zápas a musela jsem dát do toho všechno a nestačilo to. A poslední otázka, před námi jsou další české future, chystáte se tam? Ano, chystám se ještě do Prahy a do Fritzku Místku. Tak jo, děkuju a přeju hodně štěstí.